Je tady zimní prověrka. Já bych chrápal, až bych brečil. Nemůžu najít samopál, za chvilku bude tma. Tak to máš teda pěkný průser. Která ale nedopadne moc dobře. Hněte se mu, každá minuta je drahá. Pomoc! Dělalo se mu špatně, vypadá to na slepý střevo. Chlapci a chlapy, ve čtvrtek ve 20:20 na Joy Family.